Vítáme vás na výstavě Příliš těsná přátelství. Nejprve bych vám ráda představila autory, kteří všichni dorazili, někteří z velké dálky. Veronika Bromová. Dobrý den. Blanka Zajíček-Jakubčíková. Václav Sika. A s Veronikou Slámovou se seznámíte při performance, která je součástí této vernisáže a začne v 17.40 přesně. Tu výstavu postavila sám a ten původní koncept byl velice jednoduchý. Vlastně navazoval na ty výstavy, které se tu uskutečnily během tohoto roku. Ta první výstava vlastně byla malířská, představovala nejmladší malířskou generaci, druhá byla architektonická a vlastně před týdnem skončila geometrie. Takže z toho tak vycházelo jenom tak, takovou návazností, že by vlastně měla následovat figurální výstava a nejlépe skupinová. Ale to zůstalo v podstatě jenom takovou formální kostrou té výstavy, protože se sezením těchto čtyř men vlastně vzniká taková věc, která díky tomu, že jako narušuje takovou určitou zavedenou sociální strukturu, tak vyvolává pocit určitý nepatřičnosti. Těma příliš těsnýma přátelstvíma jsou myšlené vztahy a to vztah především příliš těsný vztah se svou prací. Pro jednoduchou charakteristiku práce Veroniky Bromové vyšlo vyslovit to, že se věnuje teda novým médiím a prostřednictvím jich detabuizuje choulostivá témata z pozice umělce. A v těch věcech, které jsou zde zastoupené, ten cyklus království z roku 2003 až 2005, tak tam už se objevuje určitá symbolika. Potom podrobnější popis těch jednotlivých autorů je v katalogu. Blanka Zajíček-Jakubčíková, u ní je zajímavé to, že tady je zastoupena monumentálními malbami, ale ještě k tomu píše jako Jan Ariel Kocourek. Ty malby jsou vlastně taková jednoduchá věc, jednoduchý výrok nebo takový silný, úplně jednoznačný. A naopak ten text je takovej, že si ho přečtete jednou a nestačí vám to, musíte číst dál a pořád hledáte nějakou pointu a vlastně ta pointa nepřichází a to je vlastně taková hodnota těch jejich textů a že to je vlastně takový protiklad té malby a toho textu. Potom u Václava Siky tam jsem vybrala, přestože on je znám svým jako ornamentem a geometrií, tak od něj vybrala portrétní malby. Ale vlastně i v těch portrétních malbách a obzvlášť v těch, co jsou z posledních let, tady ty tři chodky, co visí naproti schodům, tak tam on nezapře tu svoji vazbu k té geometrii a ten těsný vztah k tomu ornamentu. No a Veronika Slámová, ta je zastoupena záznamem z performance z roku 2010 a součástí teda té vernisáže, které se můžete účastnit, je její nová performance, kterou připravila konkrétně pro tuhle výstavu a začíná v těch 40. A k výstavě samozřejmě vyšel katalog, jako vždy, 30 kusů limitovaná edice s podpisy autorů. Já když bych měla něco říct, tak možná jenom k názvu Příliš těsná přátelství, protože Příliš těsná přátelství to všichni známe, protože to, co si za začátku myslíme, že je fantastický, z toho si pak vytvoříme právě přátelství a to, že je příliš těsný, na to většinou přicházíme až ve chvíli, kdy už se ho nedokážeme zbavit. Ten smutek z minulosti bývá jako smrt, co je jemná. Temná je duše vražednice. Krví si smívám z duše prach a zlaté lesky, žila jsem jenom pro podlesky a pro jediného muže, ten kupoval mi smaragdy a růže a přitom to byl františkánský mnich. Pak jednoho dne spich a dal lásku jedinému bohu. Já zlomila si nohu, když od něj běžela jsem pryč. Do kanálu jsem zahodila od zákristie klíč a připlížila jsem se s nabroušeným nožem ke dveřím kostela. Sice jsem byla nesmělá, ale přesto jedenkrát jsem bodla. Ta jeho láska k Bohu byla totiž podlá. Jsou to stejně všechno věci, co jsem prožila. Jo? Je to vlastně všechno jakoby z života mýho. Já to nepřipravuji, já už poslední dobou si nedělám žádný koncept. Jo? Já jsem jako dřív před 10 lety si dělala vlastně koncepty, opravdu ty věci jsem si připravovala. Trvalo to třeba 3 měsíce, než jsem vymyslela celou tu koncepci, než jsem prostě vymyslela ten text s tou věcí a dneska už to prostě dělám spontánně, že nevím, co budu dělat, jo? Že prostě přijdu k tomu papíru, který si napnu a nevím prostě, co vznikne. Ale už prostě tohle myšlení mám nějak jakoby v sobě, zřejmě je to pro mě charakteristický, i jakoby v komunikaci, i doma. Takže si myslím, že to je něco, prostě, co je prostě jakoby charakteristický vůbec pro mě, jako pro to, jak komunikuju se světem, tak vlastně komunikuju v těch věcech. Mě to víc baví, bych řekla, než jako to, co bylo dřív. Já jsem si i dřív dělala tuškou jakoby před kresby, že jsem to jako si předkreslila tuškou a pak jsem to teprve jako celý jako obarvila. A dneska fakt to už jako jedu na čisto, úplně i ten text, i vlastně tu věc. Je to takový trošku riziko, že jo? Protože se to nemusí povíst, ale
Většinou to nějak jako vybojuju k zdárnému konci. Ono, když někdo zná mou tvorbu, tak to znamená abstraktní část, geometrickou a ornamenty, tak si může myslet, že to je jakási schizofrenie, ale já opravdu čas od času mám potřebu zkrátka dobře si namalovat nějakou realitu, jakoby utéct od té abstrakce, no tohle to jsou takové útěky. Takže vystříte, že u Poličky, což je taková malá vesnice, kde žije 200 lidí, a přestože Polička je hodně kulturní, tak mně připadá, že lidé žijící na vesnici, konkrétně na této vesnici, vlastně nemají takovou šanci se seznámit s kulturou a vůbec už ne s výtvarným uměním. Takže se vlastně snažím do Stříteže, kde je takový klub občanů a kde jsem vyklidila půdičku a tak tam dělám galerii kabinet. Je to bývalý kabinet vesnického učitele, je to bývalá škola. A takže tam snažím se navazovat na nějakou nit vlastně kultury a vzdělání a místním lidem tam rozšiřovat obzory skrze výtvarné umění, který nějakým způsobem vlastně pojednává a umělci se zabývají, zabývající se nějakým způsobem přírodou a věcma přírodě blízkýma a tím teda místním lidem nějak trošku rozšiřovat obzory a vlastně s tím uměním se snažím je konfrontovat, ať chtějí či nechtějí v tom jejich klubu a když má někdo větší zájem, tak se může jít podívat nahoru do kabinetu. Nějaký moment se třeba, jako jsem řešila trochu víc ty věci, jako tu sexualitu nebo tyhle otázky, tak to možná tam někde v pozadí jako pořád je, ale není to úplně třeba tak explicitní, jak to bývalo. No, nebo já nevím, co jsem řešila, jako všechno možný, že jo, nějaký jako prezentaci ženského těla třeba v médiích, to mě jako dost dlouho jako vlastně iritovalo a nějaký věci se k tomu jako vlastně vztahujou, k tomu, jak to tělo je prezentované a takový ty kliše toho způsobu té prezentace. Z toho si třeba taky v tom království dělám v některých fotografiích jako by trochu legraci nebo to přehnaný nějakého zase druhého extrému. No. Nevím, no, tak teď prostě, teď mě zajímá ta rovnováha, no, to hledání té rovnováhy spíš. A tohle teda jsou jakoby věci z toho království, už vlastně starý, jo. A takže po společné dohodě se mi tady vlastně vystavuju, proto už by se mi jakoby nechtělo, ale na druhou stranu vlastně některé ty fotky nejsou, byly vlastně třeba vystaveny jen na tom království a ne nikde jinde, takže si říkám, že proč by nemohly být vystaveny podruhý jako tady zase nějakému publiku třeba, který je nezná, který je uvidí poprvé. Či já nejde masaný tomu raino yuki vahuru agura inu toboe getano oto kishinu inu nana no sa mihetan ku yami utakashimedu Janomeno Karashitoku. Když jsem se chystala na tu performance, nebo když jsem hledala nějakou inspiraci, tak jsem natrfila na jeden dokument. Nakonec jsem našla a držela se jednoho příběhu staré legendy japonské. Jmenuje se Utsuro Bone. A vypráví o takovém kosmické lodi. Je to starodávný příběh UFO. O kosmické lodi, která, pravděpodobně oni neví, spadla do vody a připlula k břehům Japonska, vyplavila se nedaleko trojúhelníku, kterému se říká Dračí, který je podobný tomu bermudskému, že se tam dějou prapodivné věci, mizí lodě a tak. Takže se tam objevila tato loď a když ji prohledali rybáři, tak v ní našli ženu, která nemluvila žádným známým jazykem. Byla krásná a v ruce svírala balík. Nebo nikdo nevěděl, co to je. A nakonec se částečně zpřátelila s těma rybářema, ale pořád nikomu nechtěla ukázat, co v té krabici je. Nakonec tam došlo k nějakému nedorozumění podle té historky. A oni tu ženu zpátky posadili do té lodě a zpátky ji pustili po vodě pryč.
Vlastně inspirovala jsem se tím drakem a tou ženou s tím podivným balíkem, i když je to velmi volná inspirace a tou lodí, protože vlastně Denisa, když jsem s ní telefonovala, já ráda konzultuju, tak říkala, že ta galerie je v podstatě takovou lodí a že já bych mohla být v podstatě schovaná vevnitř v té galerii. Jenom symbolicky mám třeba, mám tady takový balík, který není krabice, protože ta žena svírala krabici. A ten, v tom balíku, vlastně, co zase Darina říkala, že já jsem ten, kdo může určit v současnosti ten obsah té krabice, takže jsem hodně přemýšlela, co by mělo být v krabici a tak. A pak jsem si říkala, že vlastně ani nevím, jestli bych to dokázala určit, co by v ní mělo být. A ještě jsem chtěla toho diváka zapojit do celého procesu. Je rok draka. A je podzim a tak vlastně tím obsahem, který je trochu utajený toho balíku, jsou ti draci. Ite takuruma kuvokatsu naita anetokatse kieta ni mutsu ni utsurenna ni utsushi namida sae misemai janome no kazashituku.